Vím. A já jsem tady. Kdybyste to nevěděli, že tady jsem, já jsem tady. Je to fajn. Je to fajn, fajn. Ne, nespívej to. Voda! Nějaký vodník tady a tady je voda ve vzduchu. Počkej. Ty normálně... Dá se jít do té vody? Do té vody tam nejdu. To normálně ta geometrická. To je geometrie, to se budete učit v matice, jak lítá voda. Miska. Miss King! Další čokl, kradem. 8. Takový 8. Ještě dvě. Ještě dvě, dámy a pánové. Ještě dvě. Mě bolí prdel. Co? Jak sedím na tý... Celou dobu tady ty sedíš? Já tady celou dobu sedím na tak hezký tý... Jak se tomu nadává křeslo? On je tam ten fialovec. Proč mi hrajeme za bílýho, byl nějaký bílej? Ne. On asi do ničeho spadnul. Do lektvaru? On spadl do mouky. On vařil palači, smažil... On se vygumoval gumou. On smažil palačinky. Já mám také dojem, že on je ten fialovej furt rychlejší. Když máme víc... Máme víc? Tady to hoří, ta plácačka. Tady jsme byli. Plácačka, ne. Proč nejdeme po cestě? Tady zpátky. Další plácačka. Ne, to je to, jak vždycky říkali. Je čas udělat dětem jo. Pápa. Je čas udělat dětem pápa. A oni. A oni. Je čas udělat dětem pápa. Ano. A my potřebujeme dva. Jo. Jsem se nalekla. Já taky ne. Kdyby jsem se lek, tak řvu jinak. Hele, máme boudu! Bajášek. Dělej, musíme to rychle projít, jo. Vlítnem dovnitř a vlítnem ven. Dělej. Vyskáč, miska, vyskáč, dělej! Dělej, vzali. Vzali, že jsme jich vzali. Prosím, ať jsme jich vzali. Což tam byly dvě? Jsme úplně někde v prdeli. Pšš, nemůžeš mluvit prostě. Ještě mě nakazíš. No, pardon. Hele, já myslím, že už hrajeme docela dlouho. Já nevím, jak dlouho. Já taky ne, ale bude to dlouhý. Když tak to dám na dva party. Tak jo. My potřebujeme poslední misku v tom případě, protože vlastně, i kdybychom ji nevzali, tak víme, kde je, ale nevím, jak sem chodí, takže to nevíme. Takže my to víme, ale ty jsi to zapomněla. No, ztratila mapu. Je docela vedro. Tak se nedivu, když máš tohle na ksichtě. Já za to nemůžu, že mi na hlavu vlezla ovce. Jo, musíš něco povídat, řekni nám, co se ti dneska přihodilo zajímavého. Potkala jsem jednu holku. Jenom jednu? Jednu. Ona tady moc nežije. Ne. A ta hra. Jaká hra? Tahle hra. Mě už nebaví, bolí mě prsty. Ty jsi potkala jednu holku a ona hrála tu hru. Ne, ta holka hrála na to, kdo je větší debil, nebo píp. Ale ty jsi velice vulgární, podívejte se na ní. Já takový slušný a ona taková, taká, jakože... No, já jsem hodná, ale úplně jsem zlá. Víš, tak promiň, tak já budu mluvit slušně. Ale nemůžeš tak šeptat, aby tě slyšeli, musíš mluvit tady do toho. Tak se otoč, já tě půjde. Já jsem se nelekla. Ty máš tvrdou hlavu, jako každý mu to jde, když mu otočím tu hlavu. Já nesu sova. Já nejsem pan sovák, který otáčí 360... stupňů dokola. Co takhle, kdybychom šli po té cestičce? Ale tam nebude. Když někam dojdeme po cestě, ono to bude... Tak jdeme po cestách. Cestou, ne cestou. A kde je ta cesta? Tady je cesta, a kam?
tam. No! On se furt zadává! Ty se mě děláš prdel. Hele! Ztratil jsem cestu. A my musíme najít... My musíme najít... Poslední myšpulín. Myšku. Tady to končí. Neví. Dneska není úplněk. Dneska nemůžeš být na měsíc, nebo na slunce, nebo co tam venku je. Já chci být dupý. Ne, já chci být vlkodlak. Ne, já chci být slender dubis. Proč? Bych strašila tebe. Vždycky večer. Já se tě nebojím, prosím tě ty. A celou dobu venku, já se jí bojím, ona neví, já nevím, co udělá s těma svýma rukama. Máme poslední misku! Miska! My jsme ji nesebrali. Ale já myslím, že jo. Vidíte to? Takhle to dopadá, když se bavíte s takovým trotlem. Ne, pardon. Trolem. Ty jsi trol. Ona mě mlátí. Víte, ona mě šikanuje. Ona mě akorát pustí nahrávat video, ale potom mě normálně šikanuje. Ona mě... Já nevím. Já nevím, jestli to můžu udělat, jestli jsem něco chtěla udělat. Co? Dát ti rádu do hlavy. To nemůžeš, abych pak byl... Like pro moji ránu. Co? Ona snědla mouchu, víte, ona. Já brečím. Hele, my musíme rychle najít tu jejich... To jejich doupě hobické, nebo co tam bydlí ten... Frodo pitlík, nebo kdo tam bydlí. Fredo. Ne, Frodo. Fredo? Fredo. To byl Frodo pitlík se samým... Myšpulínem, nebo jak se jmenoval. A s tím, se Smíškem a... Jak se jmenoval? Jak se jmenoval ten... Já nevím, já na to nekoukám. Ty jsi neviděla Lord of the Rings? Jo, ale... Já to nevnímám, ty. Já vnímám jenom... My jsme daleko. Za náma už není. My musíme najít tu jejich... To jejich doupě. Ono to vypadá jak to hobický. Strýček sám. Strýčku samé. Dáš mi prstem? Můj měšek, můj měšek. It's my brushes. Co to děláš s těma rukama? Musíme utíkat, nesmíš se zastavovat. Já utíkám, já to držím pořád. Já myslím, že to bude někde tamhle. Tahle ta mapa je opravdu... Tady. Můj měšek, můj měšek. Pestinek, pestinek. Jo, tak jo. Co pak se stalo, děvče, že tak mlčíte? Je ti zima, děvče? Je ti děvče zima? Ne, říkal mrazí prý. Je ti zima, děvče? To byl, on totiž, strejda mrazík byl takovej ten... Uchylák? Takovej ten uchyláček. On pojď ke mně, zlatíčko, já tam mám takovou krásnou podlahu. Mám tam teplíčko, postýlku. A mám zmrzlýho pta... Ptáčka, který mu stoupnul na tvůj tyč. Taková ta síkorka, nebo co to bylo? Jo, a ona prej. No to si asi už nedáme večeři. Tady jedou koně. Neťukaj, ten mikrofon to bere. Mě bolí prdel. A proč mluvíš tak divně, děvče? Protože mi dal Twixy nějaký bombonek. Já žádný bombonek nedal, ona lže. Já jsem lakomej. Takovej bílej, takovou celou jakoby lajnu. Bé. Nech to mě bejt, nech mě bejt! Pane bože! Já ti nic nedal! No tak já ti nedám tak. To ne! To opravdu ne. Ne, my spolu nic nemáme. Já mám takový dojem, že je tam nějaké ticho na pozadí, když my nemluvíme. Já tam možná dám hudbu nějakou. Bé. Minecraft. Ne, nějakou strašidelnou, aby se... Abyste se báli. A povídej. Co budeš dělat zítra?
jedu na nějaký pohár okruhu, nebo co to je. Počkej, co jsem to řekla takhle. Ona... Já jedu na nějakou soutěž v atletice. Já! Jo, on je za náma! Jo. Jo, já si... Jo, neviděla. To nevadí. To nám nevadí, že jsi ho neviděla, protože tady někde bude ta boudička. To nevadí. Tu někde má být ta boudička. Má ten uhělák, buchy, co tam dělá. To je strejda mrazík za náma běhá. To je strejda, který nám furt kouká na zadek. To znamená i v reálu. To je náš plně. Já doufám, že tam nebude vidět to myšítko. Jak by řekl správný kancelářský odborník. Teď bych zjistila, že jsem nezapla fraps. Já si myslím, že to bude určitě na dva party, protože my hrajeme moc dlouho. My potřebujeme najít ten desátý granulovací. Tu desátou mističku, jak jsme mysleli, že už ji máme. To je pro naše dítě, miska. On jí z misky točí ze země. On je to Mr. Piggis. Jsme ho naučili jíst ze země. On nechce jíst na stole. Hlavně nesmí. To je prostě... Já hledám tu boudu. Kdo takhle řve, mi řekni. Já myslím, že ti nahrávali ze spaní. To byste musel být. Dámy a pánové, ona je velice... Ona si dala... Ona... Ona mě bije! Jo? Ona mě mláčí. On umřel! Takže dámy a pánové, teď je to moje show. Ne, dělej. Ano, jsem tady zpátky, já jsem se znova narodil. Já jsem se respawnul. Víš, to je respawn? Vrátil? Zrestartoval? Já nevím. Respawn je to, když umřeš ve hře. A narodíš se znova. Kam jsi to koukala? Nečím do země. Já si myslím. Že nemyslíš? Že hledáme tady tu budku. To musíme jít po tý. Tady se napíchneš na strom jako čarodejnice. Jako o čarodkách. Napíchneme a upálíme. Já nebyla na stromě. Já neumím jíst na stromě. Ty jsi byla na klacku. No to zní blbě. To zní hodně divně. Tam jako na... Jež blíž k mikrofonu, musíš mluvit do toho. Já jsem dostal infarkt. Já za chvíli asi odpadnu. Běž! No dobrý, stále. Kamera! Kamera, klapka, jedem! Kamera stále točí. Já doufám, že my to musíme úplně takový jako... Já si jdu za váma, já jsem takový uchyláček. A takhle bychom šli úplně venku a takhle on za náma, ne? Úplně, že... Co? To bylo horší než kráva. Úpem. A Gixis, řekni nám, jak dělá kocour? A jak dělá kravička? Jak dělá ten tvůj pták, co visí na stromě? Já mám, to můžete vidět v jiných let's playích, já mám tamhle nahoře, mám pterodaktyla. Říká mi to pokaždý. A ona tomu říká pták, když je to pterodaktyl pravěký. Mám konec mapy. Počkej, a to bylo někde, kde to bylo? Už mi sakra poraď. Kudy my máme jít? Kdybych já to viděla. Protože my potřebujeme sehnout 10 mističek. Tak proč
nejdeš po té cestě, když jsme šli po chvíli po té cestě, tak jsme se tam dostali. A vede tam ta cesta? Nevím, nějaká tam na 100% vede. No a co když nemají cestu k baráku, oni jsou třeba, si ji nevyrobili. Mně svědí oko. Teď ti poškrabu oko. Ne, strom! Cesta! Ježiši! Tady, ne, tam je konec, tamhle. Ne. Jojo! Já ti nevěřím! Ale jojo! Tak jdeme jinam! Kradu ti mikrofon. Co my? Co s mikrofonem? Já, že ti ho kradu. Ty si ho bereš domů? No já se beru domů. Já bydrím. Bydrím. Ona je vidra. Já jsem cool, já ne. Protože vidry bydrej. To je jako takový ten Zoidberg. Že by tady jim to vedlo do baráčku? My hledáme baráček! Roda Pítlíka. Ne, hledáme baráček. Teletubbies. Teletubbies? Jo, ano, jo. No, myslíš, že tam vede tady ta cesta? Nebo tady? Nebo tam ta? Rovně. Tudy? Aha. Já bych... Tady jsme špatně, tu je ta plácačka. Kdo je to? Je čas udělat dětem pápa. Lalapo, mě to nebaví. Je taky ne. My hledáme misku. Se otoč, bude prdel. Ne. Nebudeme se otáčet, my hledáme misku. Ješ? Díkej, konec. Kam půjdem? Ne, tam půjde. Věš! Dva, tak ty si zachrzneš ostro. Já hledám. To musí být někde tady, tady je louka, oni to mají na louce. Tak počkej, tak uděláme takový takhle, teď půjdem tudy a pak doleva. Tady by to mohlo být. Tady to vypadá. Úplně mě bolí loka. Tak kudy? Tady, ne. Tady už jsme byli. No, to jsme hodně daleko. Hele, já ti řeknu, že tu desátou misku asi nenajdem. Běž, co děláš? Jdu do strany. Ne. Nebudeš chodit do strany, budeš chodit rovně. Jak ti přikazují. Rovně běž. Ne. Proč jdeš do strany, to chodí pomalu. Běž rovně. Utíkej. Sprintuj, shiftuj. Nemůžu. Chudinka holčička je tlustá. Ale ona si utíká pro McDonald. Ona je hladová. Ty kdybys nedržela shift, tak tady umře a to si přece nepřeješ. Muhe. Muhe. Počkej, zkus se otočit. Tam je ten barák! Rychle, hele, musíš tam vyskočit. Já to budu běhat dokola, jo. Vyskoč tam. Vyskoč, vyskoč, vyskoč! Máme to! My to máme, utíkej, furt choď! To nechodí. Choď! Utíkej, sprintuj, než nás... Ano! Pojď! Au! Jo! My jsme to dohráli! Congratulations! Jo, my jsme tenhle ten! Ten tam byl? To jsme my, to je ten Tinkylinky. To je on? To je asi on. Ale my jsme to vyhráli, takže se s váma loučíme. Nahoj! A doufáme, že se vám to líbilo. Like! Ne. I choose you.